Můžeš křičet, jak chceš. Je to tady zvukotěsný. Ne! Ne! Tati, nech mě! Tati, pust mě! Pust mě! To mi dělat nemůžeš. Ale můžu. Nemůžu dýchat. Není tady vzduch. Když je elektřina, je i vzduch. Tři chybný pokusy na klávesnici a vypne se elektřina, takže i klimatizace. Kód měním každý den. Proč tohle děláš? Život je řada interakcí. Akce, reakce. Volby, důsledky. Když se rozhodneš být neúctivá, toto je důsledek. Pomoc! No tak! Z ventilátoru dostaneš vzduch, když řeknu. Budeš jíst, když řeknu. Chceš deku, knihu? Můžeš je mít, když ti to dovolím. Všechno, co dostaneš, každou výsadu si teď zasloužíš. Rozumíš? Tak rozumíš tomu? Dobře. Sakra! Počkej! Yeah.